Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Dnes jsme zavítali na Jindřichohradecko, jsme nedaleko Nové Bystřice v obci Hradiště. Tady jsme zaparkovali a vyrážíme na krásný kamenný masiv. Hradiště je malá vesnice, část města Nová Bystřice v okrese Jindřichův Hradec. Nachází se asi 2,5 kilometru na severozápad od Nové Bystřice. Cesta z Hradiště na Hamerské skály není nijak dlouhá. Je to po příjemné turistické lesní cestě. Ale pozor, není značená, takže dnes jdeme intuitivně a taky podle mapy. Tak toto jsou Hamerské skály. Jsou 120 metrů dlouhé a 10 metrů vysoké. Je to nádherný masiv. Hamerské skály jsou přírodní památkou u obce Hradiště. Nachází se přibližně 2 kilometry od města Nová Bystřice. Žulový masiv o délce přibližně 120 metrů je 17 metrů široký a 10 metrů vysoký. Jedná se o výrazný skalní blok na okraji přírodního parku Česká Kanada. Jsou tam krásné výhledy, ale také možnost lezení pro lezce a horolezce. Vrchol leží v nadmořské výšce 608 metrů a v blízkosti prochází Graselova naučná stezka. Součástí výletu se může stát i Graselova novobystřická stezka, která vede kolem Nové Bystřice, a také tato sjezdovka, která je pořád v provozu, a bike park, který má 2 krásné trasy. Každý, kdo sjezdovku Hradiště zná, ví, že to není žádný obrovský kopec. Sjezdovka disponuje délkou zhruba 500 metrů. Bike park zde nabízí 2 tratě. Jednu delší, 650 metrů, a méně náročnou, cirka 550 metrů. Náročné pasáže, jako jsou skoky, úzké lávky a technické sjezdy, vždy nabízí bezpečnou variantu. Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát Česká Kanada, Novobystřicko, obec Hradiště a především Hamerské skály. Takže nesejte doma a vyražte na další Jihočeský víkend. Mějte se krásně.